A půjde dřív, to bylo zakázáno. Ty jsi to teď jako řekl velmi hezky, že to není o tom být lepší než ostatní a porovnávat se vůči ostatním, ale to porovnávání je v tom uh, umět najít tu svoji vlastní autenticitu. Jo. Jo, a vlastně najít to svoje vlastní autentické sebevýjádření a v tom být nejlepší. Vítejte do dalšího pokračování Athletic Longevity. Podcastu o sportovní dlouhověkosti, ve kterém načerpáte svěží elán a inspiraci. Já jsem Michail a jsem vaším průvodcem světem lidí, kteří odmítají přijmout věk a životní překážky jako faktory určující, jaké a jak dlouho budou podávat sportovní výkony. Právě naopak, využívají své zkušenosti proto, aby dál zůstávali na špici. a tě ta pomyslná špice jakákoliv tu si určujeme každý sám. Přátelé, mým dnešním hostem je speciální host, který dojel až z Brazílie, nedojel dneska, ale žije tu v Čechách, ale je původem z Brazílie. Dnes se podíváme do oblasti Capoeiry, je to sport, kterýmu jsem se chtěl věnovat hrozně dlouho. Možná to není až tolik sport jako velmi hluboká tradice, ale na to se budeme zeptat mýho hosta. Mým hostem je Markus Tartaruga, kontramestre Capoeira, jeden ze spoluzakladatelů brazilské školy Aše Capoeira tady v České republice. A my si s Markusem dnes budeme povídat o kořenech kapoeiry, o tom, co ho dovedlo do Čech, jak dlouho se kapoeiře věnuje a vůbec všeho možného kolem kapoeiry, protože je to velmi, velmi zajímavý téma pro mě osobně a věřím, že i pro vás. Markusi, vítej v Atletic <laughs> Děkuji, děkuji. Krásný čeština. Jo, jo, děkuji, děkuji moc krát. Ty máš taky krásnou češtinu. Bavili jsme, se, bavili jsme se o tom, že možná dáme titulky na video, ale já věřím tomu, že dosud, když jsem se s tebou bavil, tak ty bylo krásně rozumět všeho. A, trefil. <laughs> Markus, vítej, moc se těším na rozhovor. Ještě jednou. Začnu tím, já jsem tě představil jako Markus Tartaruga, ale Markus Tartaruga, speciálně Tartaruga, Ruga není tvý jako oficiální pravý jméno, je to spíš oh, ja. přezdívka. Jak si k té přezdívce přišel, prosím? No, to pravní, um, ta to znamená želova. Uh -huh. A želova, to je jako, vidíte, víte jako želové, hodí pomalu, nebo dělá to věci, pomalu. A, a pravný můj mistry, mestr Bahão, on je jako, to, to nezáleží jako na, na trénink, jako musíš musíš dělat to kop, musí být ty hrykle, musíš jako si snažit dělat to jako za správný doba. Ne jako želva. Ne jako želva, protože to právně jako si neobraniš čas, jako to nebude moc hezký, ale právně uh, kdy to přijdu na trénink, trénuju a pak potom třeba na tréninky a vybírám to věci, zase pomalu, já jsem pořád poslední zlověk, který odkazuju o, o telosvičně. A vypadá to dneska taky, protože já tady učím a, a potom třeba já, jste, já jsem na telosvičně, všichni odkazí, já jsem tam, ještě uklidím, vybírám to věci a pak přemyslím a pak to ještě ty jsi pomalej, extrém, takže ty jsi právný želova. A proto on mi dal tom přezivka Tataruga, jako seš pomalej. Okay. Ale na všechno, kdo organizuju, nebo jaký papír, nebo vyřešit, jako já mám jako trošku jako pomalu myslený klidu pro jako vyřešit, protože já si všechno právně správně. Mm -hmm, a proto mm -hmm. jako to, přezdívka pořád sedí. No je to, je to hezká přezdívka. Já jsem si říkal na začátku, když jsem přišel, protože já jsem začal chodit do tvý školy v říjnu minulým roce, koncem roku, takže nějakých pár měsíců a začal jsem si hned všímat, že lidi mají přezdívky a teď jsem nevěděl, jak vlastně k té přezdívce přijdeš, víš, tak jsem si říkal, ale dostanu já někdy nějakou přezdívku a já vlastně si musím složit nějakou zkoušku nebo něco takového a pak postupně teda jsem se dozvídal ty detaily. No a pak jsem se dozvěděl, že je to o tom přesně, že lidi tě pozorují, ty starší, a pak jakož najednou přijde něco, že aha, mě spojí si tě s nějakým, zněčím něčím a dají ti tu přezdívku. Všiml jsem si, že spousta lidí mají přezdívek přezdívky zvířat, jo, ale nejenom, nejenom. Mm -hmm. A já musím říct, že jsem nedávno dostal svoji přezdívku. <laughs> A to mě hodně překvapilo. A ta přezdívka je tupak ve smyslu toho rapera z 90. let, který mám rád. A to protože mám ten šátek, který jsem začal nosit kvůli tomu, abych mi nepadal neslý, ne, ne, se mě pod do. nebo očí, do, do když se potím. A dostal jsem, dostal jsem přezdívku tupak. No, no jako nej, nejlepší je, že ta přezdívka ty lepí nejvíc, to je to přezdívka třeba ty nemáš rád, nebo nic, to, proč to, já třeba želova, jak myslím, no, ta, ta tady mají, nevím, žiraloky, nebo bík, nebo něco tvrdýho. A já, želova. A jo, ne. <laughs> a pak bylo to jako, potom, když lepí a, a ty zvykneš, jako to nebude trvat dlouhá doba, ale A už si zvykám, hele, už si zvykám postupně. Si zvykneš a ty... No to je dobrý. A je, pak je. to, je, jsem já, to, to je super. Hele, já, když, když mě Astro, vlastně jeden z učitelů, dal tu přes dívku, tak hned večer jsem se díval na to, jestli jsou ještě nějaký třeba brazilský šátky nebo něco, jako hned jsem se díval na jiný šátky, jakože, takže už z toho si dělám takovou tradici a modu, jakože, <laughs> že se budu věnovat těm šátkům, jako. <laughs> <laughs> jak měl ten tu Jo, a pak potom, tak seš jako všechno, jako mít doma podobný, jako je tvůj přezdívka, protože tam sedí. A, a právě koukám, jako, mají Lovaž, ži, e, když žije 150 let, jak si taky, jako žít víc než 150 jo, let, jak si jo, ještě jo, dál. Jo, jo. Je, a jsou jako hodně, Želovik, jsou jako hodně jako inteligentnější, jako na, na anime nebo na něco, oni jsou jako... Oni jsou, jsou moudrý. Jo, jsou moudrý, tak no, přesně. No. Jsou něco tak, o, oh, to je dobrý. No, to, když žijou 300 let, tak co? No, jako, to musí být. <laughs> a já to... Mm, a hodně mi líbí. Jako, myslím, že už si někdo to řekl, nechceš vyměnit, tak to vůbec, to hmm. bylo jako to je výborný, jako nexi, jako jiný přezdívka. Ale právně tam přezdívka, to jsou jako tradiční na naše, na naše na to Kapuera. jsem se chtěl zeptat, jak to vzniklo? Jo, ty jsi mi něco říkal předtím, než jsme začali natáčet. Jaká je tradice přezdívek v Capoeira? No, jako, jako mám tady, protože Capoeira dřív to bylo zakazána v Brazílii. bylo jaký dobu zakazána. A a proto jako nemůžeš říkat tvůj křeslný jméno. Mm -hmm. To je křeslný jméno. Ano, ano, no, říkáš to dobře. Ufa. <laughs> nemůžeš říkat tvůj křesl jméno a protože to právě policajt jako hledal tam lidí, kteří okay. dělal Protože kapuera to bylo jako právně zakázáno. A proto jako každý má svůj jako měl z přezdívka, každý měl z přezdívka, a tam policajt hledal, hledal třeba, kde je tady Antonio Carlos. A nikdo Antón, Žádný Antonio Carlos tady nikdo neví. Ale vy tady jako tady je Žiraloky třeba. Ale Antonio Carlos tady nikdo nezná proto jako tam všichni viděli, co so, Žíra Lok dělal, ale neviděli, co so, Antonio Carlos mm -hmm. to dělal. A ta policie se neviděl, kdo to dělal, to nebo, nebo podobný. Mm -hmm. A právě po tomto capoeira už bylo to povoleno samozřejmě, ale tohle tradičně pokračoval. Mm -hmm. Jako už to mám jako tra, právní tradičně na capoeira. Um, tohle věc, jako na přezdívka. Proč byla zakázaná? zakázána? Uh, to bylo jako moc. Capoeira, on má jako hodně um, začátky. Jako nemám moc um, papír nebo chýny nebo něco od, mm -hmm. přip, od správný historický věc od Kapueira. Nemám mi, nemá mi moc, jako to, to je to těžké. Okay. Uh, Takže moc jako se neví, kde ji jako vznikla, jo. No Má nějaký kořený... Mám, mám, mám jako studovaný samozřejmě, uh -huh. jako jsou víc eh, aktuální, kdy tam lidi jako hodně hledal a dal a viděl, ale od začátky jako nikdo nenapsal, jenom to bylo jako mluvený přes tam lidi a, a, a každý zlově to, to vypadá jako um, telefony bez kabel, jako nikdo řekne něco a pak i on řekne pro někoho jiného a pak to má něco na Rozbitý telefon. My... Rozbitý no, rozbitý telefon. My, řekne, no. my řekneme v telefony bez kabel, ale rozbitý telefon. Jako to někdo je dára, to... Jak, se, jak si, lidi říkají, no, do úška to no. slovo a nakonec vznikne z toho so něco úplně A pejnýho. právě to kapuje jako vím a někdo jako už studoval to právní a tam vím, jako to je. A, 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 proto jako... ale tam vím moc dobře, že když Začínal kapuje to třeba eh, okolo roku 1500 uh -huh, uh -huh. A, a právě to bylo na tohle dubky v Brazílii měl si otrok, otroce. Ano, ano, otroky, otroci, otroky. otroci, otroky, jasně. Uh -huh. A právě to otroci. Oni jako trénoval jaký boj Propravně to bylo připraveno na nějaké evolu, evoluce, evoluce, mhm. jako utíká, nebo něco podobné. A, a svůj majitel podíval na to, jako na to tréninky, ale říkal, ale tady nemůžete trénovat žádný boj, nic, můžete jako dál. A on řekl, ne, to je naš tradis, to je tanec proto tam kapuje, to má tohle věc jako nevidíte jako jenom tom boj, ale vidíš jako víc aspektů na capoeira. Protože to mi potřeboval jako na tohle dobu, potřeboval dát toho aspektu na víc, pro uh, mít to tyto šance protejnovat tam jaký boj. Mm -hmm, A proto mm -hmm. tam vidíš to capoeira, to má akrobasie, to má jaký rituál, to má hudba, potřebovali to. A, a, potom my, a, ale malite, já nikdy jako to řeknu něco so, a pak něco so zapomenul. No vrát se <laughs> so, k tomu. My, musíme, musíme, vrátit. Jasný. Ale a pak proto, pot, já my, my, bavím, do, na, proč to bylo zakázané. Proč to bylo zakázané, no. Ano. A právě na tohle dubu už to bylo zakázané, jako... A, a právní tom pokračoval, otroci hodně používal ta kapuera pro svůj a, a, potom, jako tam kapujery se bylo svůj svobodu, pár let, let, roku, svoboda, jako normálně otročení skončili. Ano, ano. A pak, kdy končil tom, tom, to, to dobu, kdy to bylo otroce, ale ještě tam Čehnouk, jak to bylo otroce, oni nebylo moc jako šanci na tom země po, po pokračovat. Okay. Protože už, už jste se svobodní, ale už... Ale nebylo, ne, nikdo je no, nechtěl, no, nikdo no, s to... budu mít jako otroce a zaplatí, možná zaplatí někdo jako... A mm -hmm. pak to bylo to jako český doba, a proto jako třeba začínalo to být víc ghetto tam v Brazílii, Aha. protože tam lidi jako ne, nebylo jako kam jít a kam se odelat. Protože nemůže vrátit do, do Afriky a, a nemůže je pracovat tady. Takže ano. ta tradice, tradice vlastně ty capoeiry pokračovala jako v těch brazilských getách, jo? Tam se to jako víc... No, jako, to by bylo jo? víc takhle. okej. Okay, OK. Jasně. A, a potom jako třeba v Brazílii to bylo jaký zákon, který říkal, že ty nemůžeš jako volný, jako nemůžeš nebýt bez práce, musíš dělat něco. Aha, aha. Když, nemůžeš jako být na ulici, jako bezdomovec, nepracuju, nemám škola, neděláš nic. A to, je, to bylo proti to zákonu taky. Mm -hmm. A tam kapuíra, to bylo jako mezi Takhle lidi, dělali tohle, oni bylo najstejný, najstejný číslo za nebo podobný číslo za kon, mm -hmm. kde to bylo takhle lidi, kteří nepracoval. Aha, ok. Ale to kapojiriste, to bylo jako nebezpečné, to bylo, on, on bylo jako připravený. To znamená, jak to je, jaký slově, jaký je to může jako zabít to druhý, nebo dala jako velký zraniny, jako začíná být jako trošku, měl jako podstatě, Měl jako, sílu a no. svým způsobem v podstatě ten člověk měl jako nějakou ve svých rukách a nohách zbraň. No. Mohl se bránit, mohl útočit přesný. a tak dále. Mhm. A Takže byl nebezpečný pro vládu no. a pro režim. Přesně, přesně. Mhm. A, a právně jako tohle bylo na jaký doba. Potom bylo jaké kapujeristické chtěl změnit tohle věc. Jako nechtěl nechat to kapuje na tohle spinavý čas. Jako chtěl jako pokračovat dál. Třeba mm -hmm. jeden to byl mestr Bimba. Mestr Bimba, on dělal jako akademický um, e, jako dal, dal tréninky na jaké místo, které to bylo zavřeno, jako normálně Ano, ano. Protože to kapuje, to bylo hlavní na ulici. A si učíš kapuje, jenom koukáš na další člověk a někdo ty jako ty, ty, dáš tohle, ty dáš to. Jako nebylo žádný metoda. Okay. A tam to bylo jeden od, od jménem od Capoeira, že ki dal to metoda za na to prostor a jedenkrát on jako právný a prezentoval, dělal show Capoeira pro aktuální prezidenty na tohle doba. A právný potom jako všichni myslí, proč ta Capoeira zakázaná, on dělá prezentace pro prezidenta. A ne, ne, neměl už smysl. To je zákon, když začínal jako pada a právě potom říkal si, že to kapuje už to není proti zákonu, okay. není legální. A si pokračoval. Ale Kapujere ještě bylo na tam na mozek od lidí, od so, Society. Společnost. Do společnosti. Společnost. To bylo jako lidi, no to je pro bandita, to je pro bandita, to je pro bandita. A pak Aha. potom jako, jako hodně kapuery jistě jako nekat čistý to kapujere a jde dál, ale jako pro lidi to bylo těžké. A právě potom, jak tohle doba, každý krát to kapuje jako lidi pokopují pokopil víc, co to je kapuéra, pokopil víc, co a dál vidí, a, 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 pak kapuéra to bylo víc o ty veženy. Mm -hmm. A samozřejmě taky práce od učitelí, nebo mistry, nebo profesory, ukazoval, že to kapuéra to není, není spínavý, to je čistý, to můžeš, to můžeš dát ty a svůj dítě to může jako pokračovat dál, mm -hmm. protože tady má respektu, hierarchie. A, a právě mi tam kapuje to bylo víc o ty a už to je jako, všichni ví, a už to je jako kultura ne jenom od brazilské, ale tam jsou světově, světová kultura. Mm -hmm, mm -hmm. Kvůli to UNESCO. Ano. A, a to právně jako um, teď to je to doba po pokračovat tohle věc. Nemůžeme dát kroky dozadu. Můžeme jako držit, držit to právní filozofie a, a drží jako tohle čistí a ukazovat, že to kapuje, to je dobrý pro člověk. Uh -huh, uh -huh. Ne jako to je dobrý, jako samozřejmě jako třeba jiný fight, jako jenom fight, ne. To je jako filozofie, to je jako pro tebe jako jít dál, krok lepší. OK, pomáhá to prostě rozvíjet člověka, jako schopnosti. Samozřejmě já vím, že vnímám to i vaše kapoeira, že je to hodně o komunitě, Uh, o tom budovat si ty přátelské vztahy, jako to přijetí bylo super. Já jsem prostě tam po prvním, druhém tréninku už jsem se cítil doma. Mm -hmm. uh, nejsem tak dlouho ve škole, ale už prostě opravdu cítím, že jsem součástí té komunity a je to, je to super. Takže to předpokládám, že pochází z těch kořenů uh, vlastně ty kapoery. Je zajímavý, co si říkal, že vlastně, a proto já jsem si nebyl jistý uh, tím, že jsem to nazval sportem na začátku, protože já bych správně řekl, že to je Uh, bojový tanec, brazilský bojový tanec. A ty jsi mi vysvětlil vlastně, proč to vypadá jako tanec, protože to bylo svým způsobem to přikrytí toho bojového umění pod formou tance, tak aby je nemohli vlastně obvinit v tom, že oni na sobě pracují, aby mohli být boje schopní. ale bylo to ne, my se jenom bavíme, my jenom tancujeme, ale přitom vlastně do toho mají ty kopy a, a mají, mají vlastně tu akrobací a, a tak dále, takže to vypadá jako tanec, ale přitom uh, je to zároveň velmi účinné bojové umění a na to se tě chci zeptat, když jsem na tohle to leto narazil. Je samozřejmě v těch kruzích bojových umění, bojových umění a vlastně zvlášť teď, jak nastoupilo MMA, mm -hmm. jsou vždycky ty diskuze, kdo koho vlastně může porazit. Jo? Jako jestli Bruslího porazí prostě MMA zápasníka je -je. nebo ne. A já jsem si všiml pár videí, kde například je um, um, jako jak byl nej, nejlepší knockout uh, kopem capoeira v, v MMA a vidím, že vlastně lidi v MMA, bojovníci, jako používají capoeira uh, i v, v ringu nebo v um, hexagonu. A chci se tě zeptat, jak doopravdy dokáže být capoeira účinná v boji? Kapujr, ona, ona má jako. Ona připraví tvůj tělo, mm -hmm. samozřejmě, připraví tvůj tělo jako fyzicky. Připraví taky tvůj názor, tvůj kontrola a ještě oni ti dají jaký jiný možnosti než tom tradiční um, bojově. Bo, e, fighter. Bojovník. – Bojovník. Uh -huh, uh -huh. Protože to mám jako právní na capoeira, uh, kdy tam hrajeme proti sebe. My nehrajeme jako jenom přesný boj, jako nejdeme jako fyzicky hned jako do dalšího člověka, uh -huh. nebo nejenom jako dělám to akrobasí, nejenom se mi tam na rituál jako taneci, tanec, ale to pravděpodobně, všechno to má jaká svoji doba a tom člověk musí myslet a mít tam, um, je to to vypadá to slovo, ale uh, to je jako improvizační. OK. Improvizační, jako to hodně, jako protože budeme improvizovat a myslí, protože tam vypadá jako šák, ale šaky, když to použiješ, ty vůj tělo. Mm -hmm. Šachy, myslíš? Šachy, Jak šachy. No, šachy. Okay, okay. Jako šachy, ano. Jo, ale mm -hmm. používáš svůj tělo místo jaký krály nebo... Figurky. Figurky, mm -hmm, přesně. Místo mm -hmm. toho figurky jako používáš svůj tělo. Ale kde tom berete téhle zkušenosti mm -hmm. jako připravený na jako boj a, a ještě jako hlavě dáš do ringu, to je jako plus pro ten, ten zlově, jak to bude používat, kapuje na Capoeira jako MMA, MMA Fighters mm -hmm. nebo do jiný. Protože to právní, on má jako víc druhý, než jako Tom klasický. Už to je mě, mě dřív to bylo jako valitud v Brazílii, my řekneme valitud, jako ano, ano. všechno, jako to je možný. Mm -hmm, kres kres ne. Můžeš používat cokoliv, jo, jako jaký okay, a okay, a jenom, jenom, jako třeba nemůže kosly. Ne? Jak to bylo, je, takhle pravidla, myslím, ale to bylo jako vůbec všechno. A bez rukavice, a to bylo jako hodně krev. Full kontakt. No, extrémně. A už to mém já. to jsou jako mix, max, mix martial arts, mm -hmm. jako dohromady. Každý, ký postupuje do MMA, oni si učí všechno. On musí učit tom jiu-jitsu, boxy, e, jaký kop, nebo kickboxy a dál. Ale oni má svůj hlavní, jako já jsem hlavní boxer. Hlavní styl, ale To je jasný. můj hlavní styl, to je boxe. Já jsem moc dobrý tady na ruce, mm -hmm. ale já musím, já musím umít jít na zem, já musím umít dělat to kop taky. Mm -hmm. A už to jako má priorita, ale už všichni šik, bo, eh, bojovní. Bojovníci? Bojovníci. Ano. Všichni bojovníci, on si jsou, on jsou, trénuje všechno. A ta capoeira, ona.

ми те ако тоа го лепокопени, ако таму функција тоа система. Тоа е чешки и тоа е лехки. Те си капуриста, а паки и тренува, тоа е мемиа. И тренува земи на гору, а паки спои тоа шегно, го неш, наопак, и ако бојовници ит Na druhé straně, jako už dám to všechno a pak jdeš do capoeira a pak začíná nová, On bude vypadat jako úplně základní člověk, který neumí dělat to bžinga, ani, víš, to bude český, on chytat pro mm -hmm. sebe to capoeira, než to capoeirište jít do MMA boj a chytat ostatní boj. Mm -hmm. To je jako pro nás to je jeden jako lehký tam chytat. A samozřejmě jsou uh, už tam kapoeiristi, kteří bojují na tom MMA. můj bráka je jedný, který je tam jako má hodně zápasů. Jeden zápas, jako třeba tam mělo knockout na 24 ale on hodně používal to capoeira tam. Na a to je ono, ne? To je video, jak vlastně jako vydělal ten knockout tím kopem. Uh, tou, uh, Měl od kompas. Ano, ano. Ano, to je ono. Jo, jo, jo To je jo, mý jo, jo, to mě někdo říkal už. Vlastně a, vaše. a on je jako má víc a on je právný, chtěl ukazovat i to capoeira. to je jako víc než takhle, protože to dřív tam lidi podívají to capoeira, vidí, no to je tam, to ne, a pak nevidí, jak to je efektivní, to může být. Uhum, uhum. A potom když jako si spojíš a trénuješ trošku tam, ne trošku, ale trénuješ jako správný tomto druhý stran, a pro capoeirište, on bude mít i tomu základní plus kapuera. A to je dala jako vů. Uh. A to můj bráka jako právný šel do MMA ringu a ukazoval víc tom capoeira na ringu ale on měl samozřejmě jak připravený na, když si bude na zem nebo na, na hrudce taky. A, ale on ukazoval víc pro, pro právní to publiku, pro lidi, jako vidí, že no to je... A proto hodně mě a fajt, už začínat jako jít na capoeira pro chytat taky něco, tak jako pro mít tohle taky, jako tohle... Um, Improvizační věc, okay. improvizační myslení a dál. Rozumím, rozumím. No, <kly> jako ty jsi, ty jsi teď si vlastně zmínil název toho kopu. Uh, to je Melody kompasa. Říkal? Melody uh, to jsou, to je zajímavé, já jsem vlastně si všiml, že všechny ty, samozřejmě na tréninkách uh, Capoeira se mluví brazilsky nebo portugalsky, nebo brazilskou yeah. portugalštinou všechno tam probíhá, všechny názvy všech kopů a všech technik vlastně jsou brazilsky, portugalsky a já mám takový tušení, teď jak vlastně jsi říkal název tohle kopu, Kom kompas má to něco společného s kompasem? Jo. Co to znamená? Dá se to přiložit? Jo, dá, dá. dá Protože dá je si. to vlastně kop, kde je otočka no točka, s nohou no, no, jo, no, no, jako no. na 360. No, to je pravda. já nevím, jestli to je kompas, ale tam, jestli to je ten na čeští to kompas je kompas, okay, ale jasně. možná najdeme. Ale Mia Lua, Lua, to je měsíc. Aha. To je měsíc. takže to je me, mea, Meja, lua Mea, to je půlka. Mea, to je půlka. Aha. Mea lua, to je půlka měsíc. Aha. Když to měsíc, to je kulata, jako. A půlka, to je polovina. A, takže to je 180 stupňů. Není ne. to 360? No taková, je nemůže... 360, ale my řekneme, jako to je efektivní třeba dopředu tady. No, oh, OK. – Protože třeba ten kopneš ze zadní noha a pak potom jako dopředu ty děláš jako půlku měsíc. Aha. Proto existuje to mea lua de jako to je pro to kop, který my, my trénujeme na kapu. Jsme ale na jedné straně a pak zpátky. To je jako začínat tam to do to no, nohou. No. No. To je, je differenti, protože frente je dopředu. Jako Aha, používáš vypřední noha, děláš půlka měsíc a vrátíš do základní pozice. Kompásu, já nevím, jestli tam máš, jako, e, e, biometricky, no. e, architekt to máte. jak se jmenuje, to nebiometrický, ale je geometrický. Geometrický, aha. Geometrický. Jasně, architekt geometrický, si říkal. Ne. No. Jo, jo. Geometrický, jako třeba on musí dělat to kruho, on má jaký, ty věži tady, na jedné straně to je jaká, jaká tečka tady, mm -hmm. a na druhé straně to je jako propisku. A dáš tady a děláš... OK. A jak se jmenuje tohle? Kružítko. Kružítko. Kružítko, no. Kružitko. kružítko. Kružítko. Mhm. Kompásu mhm. to je kružítko. A, ah, OK, vidíš, no, to je super, to je super. No, protože hned, hned to dává smysl, jo, jako a takhle, protože já samozřejmě uh, teprve poznávám ty názvy a snažím se teď jenom vyčíst z toho, co říkají ty trenéři, co to je, a snažím se zapamatovat jenom ten zvuk, tu výslovnost těch slov, ale vlastně nevím, co to znamená, ale když si takhle člověk vysvětlí, tak to je naprosto hned hned výšek. No jasně, no jasně. Ale taky jako třeba to ten ta brazilský taky nikdy, jako nikdo neví, Jo. Proč, proč? Nemyslí, jako zleší, ale zlyší jako jeden slovok pořád zlyšíš a pak potom jako nevíš, co to je. Jo, jo, ale prostě Víš? ten název ale je, jenom jako potom si za, za, zastavíš začneš myslí, to je, to je ono. Jako to máš tam. a proto to vidíš, to. jedna noha je na stejný místě a ta druhá letí a zpátky, to je stejně jako Kružítko. kružičku. Ah, to je právě to okay. kružičku. A to koupí, to je jako mělu, to je jako polovina měsíc dopředu. Hele, pak je tam takový ten kop zase, zase jako s otočku, ale vlastně vepředu dáš tu nohu. Armáda? Armáda, no. Je to armáda, nebo armáda nebo jak to je? Armáda, tady je armáda, jsou jako vojenská věc. Ne? OK, jako, takže správně jsem to, to nějak jako vzchytil. Ale to není to není ono, to není jako venca. Aha. A kde to má Ahm, Ahmada, To je něco. To může být dva mysl, ale to je, myslím, to je to druhý. Mm -hmm. Ahmada to je jako třeba, máš braně, máš nůž nebo něco. Ano. Ty jsi, ty jsi Ahmadu. Mm -hmm. Ty máš jaký braně. Tady. Okay, jasně. Máš zbraň? Máš zbraň mm -hmm. a je řekl, to zlově, jaký oni je No não é não. Ele está armado. O ne Ma Branie, o ne Nebe, é com Nebe Nebe nem problema de Ma Armado. É pode bter, como, armada, armada, voinski, toma esse armada, são armado. Mas a armada é como preparar, como preparar, como Postavíš tady, dáš mikrofon, uh, to mikrofon je připraveno, mm -hmm. je Ahmádo. Mm -hmm. A normálně to Ahmádo, oni jsou uh, na tři kroku. Jako třeba postavíš to jedna strana, ano. postavíš druhá noha a pak otočíš, jsou tři kroky, a pak otočíš na Ahmádo. Mm -hmm. Jako to, co bylo to předtím, ty připravil. A tohle krok, okay. to bylo Ahmádo. Ale samozřejmě mm -hmm. taky um, to je něco, že ký, třeba jiný to může dělat svůj názor, protože každá skupina má svůj jako myslený a taky... Svůj nen... název? Název, název okay, taky. jasně. Mm -hmm. Název a názor. Aha, ok. Jako třeba, jako jiný kapolíště do jiné skupiny, to může říkat tady, to je Kulen, Aha, to je Ahmada, protože... Nic, A okay, názor prostě A, na ten název, jakože to jo. Jo, že. A je taky to kvůli může možnímu. být na stejný kop i název. Taky. Okay. Záleží na každé skupina. Protože mm -hmm. každá skupina kapuje má svůj filozofie. My nemáme jako uh, šikný uh, skupina musí držet jedna filozofie. Mm -hmm, mm -hmm. Protože to právní to začátky kapuje, to bylo jako hodně kožený. jako je

Mm -hmm. tam kapoeira, nebo svůj stíl, nebo jako mestri bimba dělal pro jako odveží víc, to od, od, od kapoeira na světa. Mm -hmm. mm -hmm. A, a právě proto každá, každá uh, skupina kapoeira má svůj jiný jméno kop, nebo jiný jméno brana, ale má svůj filozofie, jak to je. Rozumím, rozumím. Uh, takže dá se říct, že uh, je třeba nějaký jižní styl, severní styl, jako Brazílii, jo, a trošku da, se... Dá da? si... Jo, mm -hmm. ale to To je... samozřejmě, jako kvůli tomu prostor, ale už mám jako kroky dál. Protože už záleží hlavně na každý skupina capoeira. Mm -hmm. Protože třeba můj skupina je na sever, je na již Brazílie taky. OK. Tak okay. to je... <laughs> to se tak je to spíš ta skupina, než, jasně, skupina než, uh, umístění jako v regionální. Prostě jo, je to... dřív nebylo ta skupina, nebyla jedna mm -hmm. jako svůj... Samozřejmě na, na, sever to bylo svůj styl, dolu bylo svůj styl, disco moře bylo svůj styl a pak jo, ale tato doba to je hlavně jako každá skupina má svůj styl. Okay, a to okay. je zajímavé, kde tam jedna skupina, druhá skupina si počkají a pak každý ukazuje, kdo je víc efektivní mm -hmm. na kapuera. kdo je víc, kdo to funguje líb, líb. A pak potom ta kapuera už to právně se adaptuje za to a pak jedna skupina jako svým no musím dělat tohle lepší tyhle koupy musím dělat, to je, a pak potom jako si změní, nebo já dělám tohle svík, tohle sekvenci, tohle pohybu, mm -hmm. ten, a pak jede dál. Capoeira nemá, nemá ani začátky, nemá ani konec. Pra, jasný, jasný. Jako pořád je jiná. A Capoeira, to bylo 10 let zpátky, teď už nehrajeme. Mm -hmm. Hrajeme úplně jiný. Capoeira nech to bylo deset let zpátky. Mm -hmm. A za deset let zpátky, taky, jako to je úplně jiný. to bylo roku e, 1980, to je úplně a kapuje taky. A jak se to, jak se to vyvíjí? E, jako vychází to, já nevím, přijde, přijde někdo e, na tréninku a řekne, hele, prostě dneska to budeme dělat takhle, nebudeme to dělat takhle. Jak to vzniká, jako, že se to rozvíjí a třeba, vyvíjí? Třeba, třeba to tahle, ale to není nikdo, ale to je třeba to mistry. OK, jasně. to mistry, Protože to právě to mistří, jako on na všechno a, doba od Kapujera. Oni byl začáteční, on byl opravdu tam jaký velký úroveň, profesor, kontramestry, a pak přišlo na mistry, a už on jako má tohle sestio udělané. A už, kde je mistry, to neznamená, že on ví všechno. Mm -hmm. To znamená, že oni měl tohle doba udělaná, ale to neznamená, že výšek. všechno od Capuera. Ale kde mistři už to má povolený, jako povolený, pro trošku změní. A si to, on je pravný tom mistry, kdy to mistři, ki to má jméno. A lidi koukal, co oni změní, ale to, to, to nezmění jako radikální. Oni jako detaily, nebo kopy, nebo pozice ruce, nebo Oni začínají změny a pak ostatní začíná jako vidí, kdo je dobrý a začíná taky jako třeba in, in, influencie. No, že mají vliv. Jako vliv. On má vliv. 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 A, a, právě potom jako začínají a tam lidi dal, nebo někdo jako jiný mestry, jiné skupina kouká a da, jo, to je dobrý, ale mm. si dám mi jako takhle ještě tohle a, a ještě trošku a, a už začíná ta si a kapuera si vymíní nejí. A jede, jako je živá silodubu. A právě za deset let tak hrajeme něco opejního zase. Ale to je super, protože já na začátku mám to představení podcastu, kde říkám, že je to o lidech, kteří dál zůstávají na špici a využívají své zkušenosti pro to, aby, aby dál zůstávali na tu svoji špici. To znamená, že je to. A sportovní dlouhověkost je o tom využívat své životní zkušenosti a zkušenosti v tom daném sportu a disciplíně proto, aby člověk dál se rozvíjel a, a ovlivňoval to okolí kolem sebe. A ta kapoeira prostě ten toho ducha má, má, v sobě, protože přesně jak říkáš, není to o tom, že, a to se mi moc líbilo, že ten mestry, ten mistr vlastně je nejlepší a nejchytřejší, je to ten, který prostě si prošel tou cestou, má zkušenosti slavní, kon prostě to, je sesto, ale ano. to neznamená, že oni víš že umí všechno. všechno. Hmm. Oni jako, jako třeba oni umí, oni mistry, se umí jenom třeba už 3% od kapuera. OK. <laughs> Takže má celou cestu před sebou pořád. Jo, to je právný to, to je, ale, jako, to je super. Po, jako šik, pro všichni capoeirista, mm -hmm. To je jedno, kdy tam, který do, pořád si učíš. Super. Pořád si učíš, pořád si učíš něco nového. Jako, ty jsi mistry a přijde něco, ty nikdy neviděl. Pořád si učíš. Ty viděl hodně, ale pořád si učíš. Jako třeba 3%. Máš 3%, ale třeba někdo jako na začátky jako má 0,0001. <laughs> ale on má tři. 3... <laughs> Já mám 0,0000001. <laughs> ale on má třeba 3, 3%. Ale pořád si učí. Jako to hlavní, mm -hmm. on je mistr. Kulen to svůj doba tam, jako svůj prošel, jako on byl začátní, mm. pak um, i

konspiracionista. takže ah, on je tak, že už mluví na paralelní světa. No, ne, jako je, na paralelní světa. No, ostatně, ostatně jako základní technika, základní postoj je paralela, ne? <tějí> jo, to přesný. A, a pravný, jako, že jako ne, paralelní světa, ale to je pravní tom systému. To systém, jak to je. Mm -hmm.

Jako samozřejmě tam Amazonie, tam má nějaké pár lidí, kteří jako jsou jako, jako mimo, nebo na Indonésii, nebo na Afriku. Jako jo, to má jaký, ale celkový systém, jako prezidenty, první ministr a dál, to jsou stejní, jako každý má barák, práce, škola, rodina, dal. To je tohle systém. A tam žijeme na jaký systému, kdy e, protože budeme pracovat s peníze. peníze. Mm -hmm. Mm -hmm. A, a na tohle systému, když to žijeme, normálně, je, je jako berete jak kru, kruho tady, třeba, a t, na centru od tohle kruhu, jako lidi začínají tady, okolo, a jedou do centra od toho kruhu. Mm -hmm. zkušenosti, nové práce, už je někdo jako nový láska a dál, ale jede, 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 pro skončit tady. Tady to centru od toho normány měl být jako pro člověka, kdy už má finanční jako pohodě. Jako už mám finanční pohodě, na tohle světa už já skončil. Já tam už, tady. To všechno jako, leží jako na penízi hlavní. Mm -hmm. Ale jako na naše kapuery strana, tak je jako to je, to, je, to, kruho a jedeme do centra. A kde jdeme do centra, tam nejsou tam penízi. Začínám tady a jdeme do centra. Tady nejsou penízi. Tady jsou zkušenosti. Mm -hmm. Norman é Zeme do Central Penise to do Tomavis Penise do Legitis Lovieca. Muje copi letadlo, muje copite aqui tijaký... Zeme ali de ovo, oh, oleman, orodin penise Elomansk. Uh -huh. Mas muje dela cheque nota de nada, sistema com sua A capoeira não é a capoeira. že to máš zkušenost, pro nás, no to oni mají zkušenost. A my nechceme vidět, co to on má za práky, co on má za auto. My mi, on má hodně zkušenost. A právě na tam lidi, ale kontramestri na kapuera také má penízi, Ty jdeš workshop, workshopy, nikdo ti zaplatí. A jo, samozřejmě, Ale to penizin to neni na centru, ale okolo jo je. A ne dam mi ako priorita penizi. Není to ten cíl? Moj priorita je eskušnost. Ja ako si nikdo ti mi řekne, ty chceš vidieť tohle, nebo chceš tohle penizet, to. si vidieť, chci mít tohle zkušnost, chci to. Kolikrát já se jako bez penízy. Jako třeba, já šel do Polsku na severu, a myslím, do Hustka, nebo kousek Hustka, řídil 8 hodin, probít tam na jedna hoda, na jedna akce kapuera, na půl hodina. <laughs> řídil, jako já a ještě jiný kapuerist čel šel adoptăm. Jako skončil tam festivalu, jako poslední půl hodina. Aha, aha. Tam akce. A, tam jako bylo super. A já jenom ztratil to peníz, ale... Super to zkušenost. to, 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 je. Super zkušenost. je zkušenost, to je hlavní. A, ale si tom lidi dělají tohle věc na normální světa. Nikdo nebude říkat, že no, paráda, ne, na Capoeira, oh, ty tam bylo, ty viděl, na tvůj oči. Tady ne, tady jako, ty tam bylo, Ten byl ten řekl, dobrý, ty jsi blázen. No víš co, tady, tady opět navazuješ na to, co jsem říkal předtím, že uh, opět sportovní dlouhověkost, já to řeknu ještě jinýma slovama, pro mě sportovní dlouhověkost není o tom, jenom abys byl aktivní a cvičil si do co nejvyššího věku, ale je to o tom, abys v té době, která je ti tady na Zemi dana, ať je to prostě 15, 20, 30, 100 let, abys z toho zažil co nejvíc o tom je ta vlastně dlouho, dlouhověkost. Jo? Je to o tom zažít toho co nejvíc, nazbírat co nejvíc zkušeností a užívat si život naplno. Jo? A jo. proto pro mě, pro mě je důležité, abych já byl vždycky schopný si užívat života naplno. Různí lidi mají různé schopnosti a dejme tomu nástroje k tomu, aby si užívali života naplno. Pro mě je to pohyb. Jo, a pro mě například obrovská nová zkušenost je v tom právě cvičit kapoeira. Protože já jsem ve svém životě dělal spousta různých sportů. Kapoeiru jsem znal, věděl jsem o ní, ale uh, přišla doba, kdy jsem prostě měl chuť zkusit a našel jsem si školu, a začal jsem chodit k vám a je to super zkušenost a víc a víc mě to vtahuje a je to o tom, o té zkušenosti prostě, jo, a je to skvělý. Jako pro nás, to je hodně důležité jako, um, jako právě na naší na naše skola, to je hodně důležitý, jako ty, ty, jako, mít svůj rivalo, rivalové, rival. Ano. Jako, jak tady řekneme, péře, jako... – Soupeř. – Soupeř. soupeř. – rival. – No, já mám to rival Soupeř, soupeř jim celou dobu. Mm -hmm. musíš, mm -hmm. musíš lepší než svůj rival. Okay. Ale na naší škole jako, musíš tohle, musíš soupeři jako ty, na, proti tvůj rival. A kdo je můj rival? Tvůj rival, to je sam sebe. Musíš být lepší než než ty kdy jsi byl včera, mm -hmm. musíš být lepší dneska. A zítra musíš být lepší, než to bylo dneska. A každýkrát tam, jako se snažím si, jako naši škole pro, pro naše studenty, jako pokupit tohle věc, že on musí, nemusí jako být lepší, než to další člověk, ale musíš být lepší než sebe. Ale to neznamená, když přijdeš tam a nic, a jenom uděláš malý pohyb už to stačí. Ne, dneska musí být lepší než včera. Tak jdeme, ty musíš vyhrát, musíš vyhrát, musíš vyhrát. A lidi musí pokopit, to je, to je ty proti tebe, pro sebe, ne? – Proti sobě. – Proč sobě. – Jo, jako tak musíš ty, vyhrát nad sebou. – Jo, musíš jako být lepší, proto jako mám jako hodně, jako znáš se, jako mi tyto tvrdý training ten chyta to dlouhé, jako co nejlíp, jako dokonec, jako když budeš, no, oh, už nemůžu. Jo. No. Pro zlověk jako být lepší každýkrát, ne než to, než to, ale lepší než sebe. Mm -hmm. Si budeš lepší než ostatní, pohodě. Nebo si budeš horší, to je pohodě. Ale vyhraješ každý den. Vyhraješ. A tlačím, a na druhé straně jako netlačím proti nikdo jinýho. Tlačím, ale tlačím ty proť tebe. Sebe. proti sebe. – Proti sebe. Ale to je super, protože pro mě tohle je docela aktuální uh, téma. Především jsem si něco na to téma psal, protože mi to napadlo a teď vlastně vidím tu spojitost s tím, jak si říkal, že capoeira nikdy nekončí a vlastně rozvíjí se pořád. Uh, pro mě, ano, přesně tak. Uh, mě. Uh vadí, jakým způsobem ta společnost v dnešní době je nastavená právě proto, aby nebo směrem k tomu, aby uh, lidi byli lepší než všichni ostatní. Takže vlastně mm -hmm. naše společnost je na, hlavně nastavená na to, aby od malička jsme byli vychováváni k tomu, abychom byli ostatní než všichni os le kolem nás, abychom byli uh, co nej nej nejlepší, nejlepší já, a co, nej co nejvíš, abychom lepší v podstatě ty lepší ostatní to, to, kolem nás. To, jo. Jo. Přesně tak. Ale uh, ty jsi to teď jako řekl velmi hezky, že to není o tom být lepší než ostatní a porovnávat se vůči ostatním, ale to porovnávání je v tom uh, umět najít tu svoji vlastní autenticitu. Jo. jo. a vlastně najít to svoje vlastně autentické sebevyjádření a v tom být nejlepší. Protože jo. potom je to o naprostý unikátnosti mezi všemi lidmi. Nikdo není jako ten další, jo, všichni jsme unikáty, všichni jsme originály. A není to o tom být lepší než ti ostatní v tom, co oni dělají, ale být prostě nejlepší v tom, co já jako umím. Jo. A v tom vidím to, co si říkali předtím o Capoeira, že se neustále vyvíjí, že každá ta škola vlastně má jako nějakou svoji filozofii, protože to vychází z toho, mistra, který vlastně tu školu vedl mm -hmm. a že každý může, může vnést něco nového do toho, protože podle mě je to ta zase cesta z vlastního zdokonalování a hledání vlastní autenticity. To znamená, že já, když budu dostatečně dlouho se věnovat capoeira, tak si myslím, že svým způsobem si můžu vytvořit nějaký svůj vlastní styl, protože budu něco dělat trošku jinak, než jako všichni ostatní. Že to není o tom, abychom všichni byli prostě jako vojáci a bylo to jako, že Tohle se dělá jo, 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 takhle, jo, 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 když to neuděláš takhle, tak to není správně, jo. Jo. A tohle je naprosto, to mě baví na tom duchu Capuera. A na druhé straně, a na druhé straně právně, je třeba ty tahneš ostatní. To je jedno, jestli ty daláš, ty neděláš dvojice z auta, nebo si ty děláš hry klekop, ale tahneš ostatní, kdy ty si znažíš, každýkrát ty lepší že někdy on pořád já pamatuju, kdy já byl v Brazílii, dřív, jako samozřejmě nebylo takhle internet a dál, jako mi podíval jako na Capoeira přes um, šasop... ne šasopis, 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 ne je A tam bylo nějaký šasopis capoeira. Jako bylo jen jeden. A já, kdo to je? A, a nikdy jako třeba mě dala nový VHS, co to je? VHS, to je, je na tam... Um, po VHS to bylo DVD. Ah, OK, okay, okay. VHS to je před. Jo, VHSka, jasně, VH, VHS, jasně, VHS, VHS, jasně. VHS, VHS. VHS vždy, jasně. Ano, ano. Aby... A pak je to... A tam je jako je... Eh, a tam jestli třeba... Eh, On jako natačil, hoda, nebo jaký kruh tam dělají lidi, jak se A já si dobu, kdy oh, to je dobrý, oh, a, a podívám tam jeden začátek nebo dva, nebo tři, který tam jako hraje taky. Ale pro mě jako to bylo taky, jako tohle lidi jako opět začátek mi. ti tam hrál taky. Pro mě to bylo jako taky, to, to zlověk jako zajímavý, to nov, nováček, děla tohle nováček, dělá tohle, dělá tohle. A já jako znal svůj jméno. Jako hodně lidí, jako i, i znal to všechno jméno od začátek, od do profesor, do kontramerské na skupiny. Protože to právě jako vidíš, že pro člověk to je jedno, si ty, jako, ty tam jako děláš hodně věc, ale záleží, jako kolik se znáš, ty, hmm a na tohle dobu to bylo jako hodně málo, nebylo internet, nebylo nic a, tohle malýho, když mi viděl, jen od začátky na na, na tom, na tom, na tom videu, už tam ti dá jaka, už jak si, jako trénovat víc, dělá víc, dělá líp a dál, víš. A jako na druhé straně, jako tam myšek, no ty říkal, ještě, ještě to je, si ty děláš, ještě taháš tam lidi, mm -hmm prodělat takhle dobrou, dobrou věc, jako jít dál na takhle věc. Je to jako, to, právě jako, to bylo jako, to bylo, jako moc zajímavé, jako tam se změní, tam capoeira samozřejmě, hmm. a to vypadá, jak tam změní taky, jako to je okolo tam život, víš, já už to mám internet, už můžeme bavit od capoeira, jako dřív to, to vůbec. No, rozumím tomu. No, já, Nějako... jsem, já, jsem, já dělal kulturistiku, nebo byl jsem jako dlouhá léta zamilovaný do kulturistiky, než já sám jsem začal dělat kulturistiku. A taky to bylo o časopisech, že jo? K časopisy, prostě VHSky, nebylo to dnes, jako všechno se hned podíváš, jako spousta informací, ale pamatuju si Maslow Fitness, to bylo moje Bible. Jo, a pak byl to jako ty žil, no. Jo, jo, je obrovská inspirace. Uh, Marku, si tady několikrát zazněl měli různé ty stupně a tituly v rámci Capoeiry. Uh, jak to je? Jaký jsou ty stupně a jaký jsou ty názvy? Uh, jako říkal, každá skupina má svůj filozofie. To znamená, to titulky taky. OK. Titulky taky. Dobře. Um, to titul jsou, ale jako nakonec, uh, nakonec jako mistry jsou mistry to má jako třeba místy první stupy, druhý stupní a gram uh -huh. Už to je tě, jako nová nomenklatur, uh -huh. kterou tam používáme, že program protože už jsou jako hodně jako starší mestky, má jako velké zkušenosti a už i jaké ostatní mestky už jsou starý, ještě to dá navíc, protože tohle člověk to je víc důležitý, protože má víc zkušenost samozřejmě. Třeba mm -hmm. on má už ne 3%, ale už má 3,5. <laughs> 3,5% od capoeira Umí. A, a právní na naše škole capoeira jsou jako pásek pro studenty. A potom skáčeme na titul. Jako jdeme do titulu. Titul

na naše skupina, tam máme graduátu druhý stup, který to je stejný titul jako graduádu, ale on má jako jeden stup navíc, protože on je ještě starší. Potom jdeme do instruktor. A instruktor to je stejný jako to slovo, to řek, jako to slovo matam, tam vyslení, jako instruktor. Instruktor. Mm -hmm. Oni On inst, dělá instruce. Stru, jako to ukáže tam zpráva pro jeden, pro druhý, jako tam struktor, normální struktur. Po struktur, to přijde tam profesor. Mm -hmm. Profesor to je jako další titul, který to oni má jako větší level než struktur. to, on má jako, jako teoretický tam kapacita je jako Poslala tam sprava, pravna sprava, za ostalni, ampak profesor už to ima kot učený, silný. Si bomo dali kot kapujera in další bojovljení, naš profesor, naproti drugim bojovljenim, naš profesor, to je kot mistr na ini, ker mm -hmm. tam treba dolgo, vzít jaký silný pasek, jako třeba profesor. Když jsi profesor, to je jako mistři. na jiný bojové umění. Protože třeba na jiný bojové umění po deset let už dostaneš svůj černý pasek, mm -hmm. třeba, a už jsi mistr. Mm -hmm. Ale jako pro nás deset let, ty skoro seš na graduádu možná.

Mm -hmm. jako kontramestři, a pak jsou mestrandu, který už on je jako on je jako mestri, ale ještě nemá to titul, to mestrandu, a pak mistři. Mm -hmm. A to mistři jsou kvůli tom doba od Capoeira, oni jsou mistři prvním stupy, druhým stupy, a poslední to je to gramestři. Okay tam mluví na tohle mestri, první pás jako červený, druhý pás jako červený a bílý, a tam naše poslední pásek, to je celkový bílý. Mm -hmm. Ale na tohle jsou největší pásek, který dostaneme, oni to není hlavní, co ty delal jako osobní pro sebe, ale to je právě co ty dělal pro capoeira. Hmm. Pro capoeira. Jako, já neměl být jako kontramešt, nebo ne, nejsem ne na tohle cestě, neměl být, si já nedělám nic pro capoeira. Si já nepropaguju to capoeira. Si já nedělám nic dobrýho pro capoeira.

mm Úroveň. Já jenom řeknu uh, pro posluchače a diváky, že ty jsi teď čerstvě se stal kontramestry, je to tak? Ano, ano, jo, ano. Jo. Byli jste v Brazílii, že v listopadu na nějaký... Na velký, akce, velký na, akci, na, na ano. světový, ano. Naše, naše světový festivalu Capoeira. A tam jsou jako všechno země, sou, to a maša Capuera, jako to jsou tam naša Capoeira, jako jsou a když říkáš naše, tak myslíš jako Aše Capoeira, jako školy. Jo, jo? Aše Capoeira. No, Samozřejmě jsou jako vici skupiny, které se spojí také, protože um, více skupina má, jako, se má rádi jako jít do festivala a ano. vidí jako více zkušenosti, ale to právní, um, to je jako náš hlavní festival, jako my organizujeme. Kde všude je Aše Capoeira? Řekni něco málo o té škole. A až jaká mám jako třeba americký stát, Kanadě, Mexiko, Kolumbii, globální prostě jako... Je globální, no. Uh -huh. Tady, Kazachstán, um, mám taky Turisku, Portugalsku, um, Belgie, <laughs> hodně. Angola. Angola, uh -huh. Angola Hongkong, Taiwan, Macau, a ještě... No, to mám, to mám taky. neměsku to bude. <laughs> A kdy, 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 vznikla škola? Kdy vznikla Aše Capoeira? Kdy, kdy? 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 No. Předpokl... 19, 1982. A v Brazílii, předpokládám. V Brazílii, no. Brazílii, V okay. roku 1982, to je stejný doba, ježišmarja, tam dám tady spoiler. Aha. Spoiler můj věk. <laughs> Ale jak to, vystříhneme a... to, vystříhneme a... to, tak ostatně ne, seš, ne, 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 seš ta... podcastu o sportovní dlouhověkosti, oh, takže jako a... věk, věk je tady jako medaile, ta, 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 ta. protože jsou to zkušenosti. Jo. jo, dobře, <laughs> tak to, um, to pravděpodobně, já taky jsem na to, Na tohle dobu, já taky narodil roku mm -hmm. 1982. Okay. Tak to máš capoeira má 40, mm -hmm. bude 42 let. Mm -hmm. Teto, doba a já taky. Mladý <laughs> člověk. No, klasika. No. <laughs> <laughs> a a šaka začínal na, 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 na jaký ves, ne na vesnice, ale na jaký ghetto mm -hmm. v Brazílie, Brazílii, ve Brazílii. Naše mesto baham vytvořil na to roku 1989. A on jako pracovat s dětí, tam pomáhal tam, tam na dětí tam getu, měl jako velká skupina. A pak potom jako um, eh, lidi, jaký festival ve Kanadě, festival pro děti, viděl svůj práce a zeptal, že si oni nemůže jít do Kanady, pro dělat nějaké prezentace, jako jaký show, na jaký velký festival děti ve mm -hmm. Kanadě. A on právě šel tam, ukazoval dal. A pak už oni začínal jako sestovat, a pak zase oni byl to pozván. A oni bylo tam pozvan zase. A pak potom říkal, že no, já musím tu vytvořit, tam líp, tam je tam skupina. A pak už začínal být ve Vancouveru, Kanadě. Okay. A pak otivěřu tam naše škola. A už to bylo jako na celé světa. Mm -hmm, mm -hmm. Super, super. To bylo takhle. Uh, Marku, si ty se dotknul um, tématu dlouhověkosti ve smyslu toho, že si říká, že jsou někteří uh, lidé, mistry, kteří dělají tu capoeiru hrozně dlouho. Uh, do jakého věku se dá dělat capoeira? Do jaký? Do jakého věku se dá dělat capoeira? Jak staří jsou ty nejstarší, kteří to dělají? No, jako záleží, jako to můžeš ještě dejkat. <laughs>

dělá jako fyzicky kon, jak, trénování kondice. kondici. Mm -hmm. Nebo to můžeš hodit na ulici, to je to už, děláš svoji kondici, můžeš. Nebo kdy to stáváš a děláš jak, jak malý svík, to je to všechno. To capoeira dosáhne, dosáhne na tohle lidi taky jako dosáhne na všechny. Jak, jak, jako, jak nejstarší je... kapoeiristy znáš ty například? Kolik jim je? Kolik jim 90 let, 95. Mm. Mm. Jako to řeknou, jsou jako větší mistři, Jako třeba, to, to znám, jsou 90, někdy 95. Ale to má jako třeba, já viděl, že jako starý lidíky začínají třeba 70 a tam jsou třeba 14 nebo 20 let z kapuera Ano. A, co, a teď mají 80, 90 taky. Ale ne, no je to super. Ne, jako, ale já jsem začal kapoeira, vlastně mě v minulém roce v srpnu bylo 50. A já jsem v říjnu. Ty máš začal, 50. No jasně. To není možný. – No jo, je to tak? Víš, Maria. <laughs> ale necítím a... se na to vůbec. Jo? Já ale se já cítím jako na 25. De... Je jako já si Ty, fyz, musím vědět, men... jsou <laughs> já ti řeknu. Počkej, máš tady na vina, tak, tady to máme to hrozno, taky. hrozno, je, hrozno no, ty, jo, to ty... je... Mladý vypadá, má des. No ne, ne. <laughs> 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 ne, právě chci říct, že uh, kapuér, a vidím, nejsem, nejsem jediný, jako... Uh, jako plus minus v tom věku, jako mezi těmi začátečníky. Minimálně si vybavuju teď Pima, Pím, který dostal teď nedávno přes dívku, teď nevím, ten maják. Jak to řekne maják? Farou. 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 No? Um, takže nejsem nejsem jediný a vidím, uh, vidím že je tam i víc takových. Jako, jo, to jsou, jsou, jsou. Díky. Který začínají takhle jako pozdě. Samozřejmě, já mám tu výhodu, že dělal jsem spousta jiných sportu předtím, ale to je, to je jedno. Ale ty ví, víš, jako. Každý zlověk, který hodí do capoeira, jako třeba to, to mladí zlověky, teď jsou hodně, jsou čest capoeira jako na světa. Pro lidi, jsou mladí, jako to, tohle líbí třeba, ale to je jeden čas od capoeira. To neznamená, ty to si vyhraješ, jaký mistr světa capoeira, jak součas. Ty nejsi to lepší capoeiristi to je jeden bod od capoeira, to je jeden věc, to je stejný, ty máš stejný um, síla, jako to člověk, který hraje moc dobře to birimbau, hraje dobře to nastroj. To máš stejný síl, jako to člověk, který umí um, um, tam historie od capoeira. Ano. To máš, jako každý má svůj bod, to znamená, pro mladí lidi, jako to mám, jako víc, jako může být to boj, pro, to řeknu vědky, ale to je, musím zamykat, ale to řeknu jako, pro mali, mladí jsou tohle, pro vyzistaší jsou jako kondici, Já jak chci uh -huh. kondice, jak chci, jako, tam mají lidi, kteří si připraví proběhat jak maratona, jako, to, jak si připravit pro být jako líp, ne, to, to mají lidi, kteří jako, jak, protibuji to trošku víc jako, jak se jmenuje tam, ten člověk jako si táhne víc. Yoga? No, to Jogu? ne, ne jog, hmm. ale... Jo, že je, jako je uvolněný. Že má, prota, jako, uvolněný, protože tomu, že, to potáhnout jako víc. Může otvěřit to víc to nohy. Že je protažený. Protažený. Aha. Si to může jako víc protažený. Je tam mají lidi, jako... A, tohle jako... Na každý věk, jako, třeba, jako máš svůj lift, jako máš svůj, jako si my jako na capoeira trénujeme, samozřejmě trénujeme to všechno, tam na tréninky, ale tam to capoeirista potom jede na, ty, na svůj směr. A někdo to řekne. Eh, Kontramešť, já chci připravit pro soutěžit příští rok. To bude, já ho budu připravit, on bude trénovat tam, ale samozřejmě to bude mít jako víc, oh, bude to to to, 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 ale to je něco jako jeden bod. On bude připravit na to, protože on se A třeba to další člověk bude připravit jako já proč budu víc, jako možná já dala mi lepší most. Aha. Jak si dělá lepší most? Trénuje normálně a pak potom tahne víc a každýkrát, jako třeba po tréninku, oh, už to jsem lepší, oh, už lepší, už lepší a lepší. A třeba dal člověk, trenuje trénuje tam a pak je nastroj hraj to nástroj a pak vzít a před tréninky dám ještě trošku nástroj a pak tady tam a kdy na tréninky budeme zpívat na hodep, tam zpíváme, zkusím je vzít taky to nástroj. A pak je tam každý člověk má svůj, jako na tato trénink bude trénovat, ale jo. bude chytat svůj sesta. a proto na jako na každý věk vidíš víc lidí, jako třeba kdyby by víc na to nástroj, má víc lidí, kdyby to by tohle, mm -hmm. jako si vyměníš pořád, já, kdy, kdy byl bylo mladí, já myslím jako, no já proti víc takhle, takhle, jak si víc stále, jak si víc hrát na hoda, jak si, jak si víc to e, si učí jaký sautu možná, ne, jako potom na jaký jiný věk, jako já, ne, jak si víc tohle tady. A to je, to je moc dobrý, protože to můžeš takhle dělat na stejný sport, Můžeš jako, to nejseš na, na jako třeba běhat, neže že jak běhat špatně, je to dobrý, ale ty budeš běhat maximálně jako, jak si běhat rychle, jako na 100, na 100 nebo si běhat na maratonu. Mm -hmm. Jako, má to ne, dvě, dva, jako, nemá jako, a já už jsem starý, já, a to na sto na maratonu, jenom můžu hodit, takhle normálně jako ale jako nemám jako tolik možnost, jak to, to třeba to kapoéry ty dají. Ano, ano. My jsme se vůbec mimochodem nedotkli uh, hudby, ty si teď hudbu zmínil, uh, takže já, já vidím, uh, že je to obrovská samostatná část toho, jo? jako protože hmm. uh, vždycky teda na tréninku uh, hraje capoeira uh, hudba, uh, která, mě, která je hrozně jako typická. Hraje se na tom birimbau, že jo, hmm. to je ten, ten nástroj. Uh, a vím, že vlastně ty jsi začal teď i v pátek pořádat uh, hodiny hraní na Beerymbahu mm -hmm. a hudby. A uh, to je, to jako mi přijde taky hrozně jako zajímavý prostě, oh, jo, že to, to je hrozně je, originální. A, a, a ta všechno s těch jsou, které říkal, to je všechno možnost, to je důležitý na capoeira. Takže všechno to je důležitý. Tak je bod, ale všechno je důležitý. Ale ještě jako samozřejmě to je důležité, jak hudba, jako to je hudba. hudba je důležitá, protože na capoeira máme hodně jako energie, jako protibujeme energie. Víš, ki, třeba tam zlověk nikdy je takhle ah, ne. a, ty jako te motivuješ to zlověk, pojď, pojď dělat tohle, pojď. A nikdy jako, ah, já musím dělat něco, ale si to, pojď, pojď děláme. A to zlověk si motivuje, jako to neznamená, že ty, dal jaký lek pro to zlověk a to je zlověk jako na jedno si... Ne, ty jenom dal motivace. A ten zlověk už začínal jako půjdu dala něco, půjdu jako vyřeší ještě něco. Nakapuje ta, ta, Na to je to momentálně podobný věc jako na, na tohle strana hudba hrajete tom birbao, hrajete to na stroji, tam zpíváši a lidi tleskají. Ano, ano. A pak potom jako okolo, jako to je jako motivace, ale to mi řekne tohle motivace, to je energie, kterou dáme ve vnitř do, do kruho. Je tam jako dva zlověky, které hraje proč sebe, chytaj tohle energie. Mm -hmm, mm -hmm. To je energie, to je stejně jako motivační energie od zlověky. No, mně se, se právě teď si zmínil ten kruh. Vlastně končíme každý trénink skoro tím, že děláme kruh a, a tančíme. a no, no, vlastně jako, Hrajeme, tak hrajeme, se tomu říká. A mně přijde taky super, protože, protože za tu dobu, co tam jsem, tak jsem zažil pár dalších nováčků, kteří přišli a že vždycky toho nováčka prostě ty lidi vtáhnou jako do toho a že si taky prostě jde zatančit hned yeah, nebo zahrát, yeah, jako hned yeah. na prvním tréninku v tom kruhu. A teď se učím i ty nějakým způsobem to nastavení, protože vždycky ty si posledně, co jsme měli trénink, tak si nás poučil o tom, že musíme prostě zpívat, musíme tleskat právě kvůli té energii, abychom předávali tu no. energii vlastně těm lidem, kteří hrajou zrovna ve vnitř a to mě přijde jako dokonalý, to je to je prostě super, jako ten, mně se čím dál tím víc líbí prostě ten duch ty kapoéry, je to hrozně, hrozně živý živýho ducha. Jo, Má to je prostě jako právě chtěl ten... to je ano. jako živý, živý, ano. Ano. živý. To ano, jak je. je jako jako motivacní, jako protibujete tenhle energie, všichni protibujete tenhle energie. Mm. Jaký zlověk, jako samozřejmě chytne to energie odvevnit od sebe a snažit tam pustit, to je hodně těžký. Ale když tam máme jaká komunita, kde jako každý pustí svou energie a pak to chytne jako celá rodina, celý stříknek jsou tam, jako to chytne ano, ano. A tohle jako baví věc, jako maluješ tohle na barvní. Mm -hmm. Jášu, dáš barva na tohle věc. To je, to právně jako to, protože vidíš jako třeba, uh, asi nejsou tohle energie, to je trošku jako bez, to je trošku šedí. Takou koukáš a, mm, a, pak dáš barvy. barví. Já kdy, máme hlad taky, jako, to je zlo, má hlad. Aha. para que se lodo bem com a marlata, um si a musividade, a para para botar uma estrochka para curar. Nossa, tô leto mais. Ah, laranja ouvir, mm, um, uxa, é modri. Ani né, tu xis que eu colo te beeta uma barba. Ah não, ah não. Não é, to é todo este nível. Se estamos hidratados, tem energia, aí é de dão. Então capoeira é como eh, na tua glicação de capoeira que tu sou hudba, tu é dolegita, tá aqui. jako hodně důležitá, to má stejný lift, lift ne, jako lift. síla, jo, jako jel. to ostatní. Jako, jenom tam je zkušnost, jako třeba je trošku víc, jako možná, myslím, to je zkušnost. Protože třeba tam, jako zkušnosti, to, člověk má víc zkušnosti, oni na hierarchii, oni je větší, pochčíče, oni je, větší. On je větší a nikdo mi říkal takhle. Ale ta ta ruga. E, já mám stejný. Já nemám pásek. Ale já, já, a on začínal na stejný dobu. Protože na konci tréninku mi dala mi fronta, jako a pozdravím si každého, ne? A to je kvůli tomu graduace, kvůli tomu páse, na konci tréninky. A, ale kdo to měl být první? Já nebo on? Ale kolik je ty vy jako, a já jsem starší. No, měl být ty. Ale, ale no, ty, ty máš víc zkušenosti životu. Ten To nemá jako, tady priorita, to je, to je, zkušenost, to je tam, kolik máš navíc. rozumím. A pak potom jako, já myslím, to a mi zeptal taky, nebo bylo někdo jinýho, že a můj dcera, ona má třetí pásek třeba, protože tam taky jako máme graduace pro děti mm -hmm. a pak potom máme podospěli. A, a já mám jako podobný pásek, Nepodobný ne jako mám jiný, jako kdo to měl tady, jako kvůli to je Raké. A já říkal, ty. Protože ty jsi dospěla. Tady je Raký, je zkušenost, je to je důležitý. Hro, ho, rodina. To je pořád mi, já je spletno. Jde to řekno. Rodina a hodina. Aha, aha. Hodina, hodina, rodina. Rodina je. Normální rodina je, ta ta máma a tam doma musí být jaká hierarchie. Mm -hmm. Nemůže být chaos. Pro mít jako zdravá, zdravý v životy, sociálně a dál, tam si to dítě respektovat, táta, tá, máma respektovat to dospělí, tam máte jaká hierarchie. To je stejně na kapuera. Si tam fungujeme jako rodina, taky mám jaký hierarchia, jako tradiční. Jako samozřejmě, táta mama je tom lepší pro svůj děti. A my, jako rodina, taky chceme lepší pro nováček, pro začátekní. Ano. My chceme jako tam povedle. Jako tam říkal, já nemusím mi e, soupeři proti tebe. A pro mě to jedno si budeš lepší a lepší a lepší. Jako jedno takhle. Pro mě je to naopak. Budu jako mít jako víc radost, budeš lepší. A pro to, to, funguje pro všechny. Proto jako tam si le skupina už ty chytne tam, kde to začínáš, ty chytne a pak potom jako snaží mluví, a zkus tohle, tohle. zkus jako dělat takhle. A zkus jako, jdeme tady, tady být tohle, dej to ruce ještě nahoru, nebo jako tam rodina měl, měl to dělat. Rozumím tomu. Rozumím tomu. A se spojit. Ano, ano. Marku, jsi skvělý. Uh, Moc rozhovor. Do, dozvěděl jsem se spousta nových věcí o Capoeira. Uh, je mi Capoeira ještě blížší, známější, to je super. Já se tě zeptám nakonec svoji tradiční otázku, kterou zadávám svým hostům, vždycky nakonec toho dílu. Jaký bys tu chtěl nechat odkaz všem lidem, kteří by chtěli zůstat aktivní do co nejvyššího věku? Jak je tvůj odkaz, tvůj vzkaz pro ně? Uh, pro lidi, já musím pokopit libton, otázka, pro ty, jak vypadá to, je, to je ano, hodně důležitý. Co, co by si chtěl říct na všem konců. lidem, kteří by chtěli zůstat aktivní do co nejvyššího věku? A pro mě je žít veselý. Veselý. Eh, jo, ve, ves, veselý. Um, žít veselý svůj život. Jak chci žít? Jak si žít, že nikdy to zlo to má hodně probléma, nebo nemá penízi, nebo má problém, nebo neví, co se stalo, nebo uh, si končí. Uh, za chviličku končí můj život, ale ty nevíš? možná tam zítra to budeme mít lek, to budeme proložit o životy na další 2000 let. Jako, o tom. Hlavní, bud šťastní. Lidi eh, mají probléma. Může být problém, já mám problém teď. Ale to nesou to nesou spolu, jako si budeš veselý. E a mulher, o bit vê-se Se problema. E a cê vê-se E a mãe, problema. E a neném, problema. Está aqui cê vê-se ali. O bit vê-se ali. Se o dobo. Na dobo que tem mais problema. Não é mais problema. Na dobo que tem mais penise. Na dobo que não é mais penise. Proteger. to je to život. Život malujeme, malujeme. na nahoru, nikdy jsem nahoru, nikdy jsem dolu. Ale to je důležitý na život, no to není, jsi seš dolu, nebo nahoru. Důležitý na život je dělat tohle pohybu a tady, na tohle dobu, mít barvení. Mít barvení je mít veselí. Celou dobu. Super, super. Přátelé, tohle bylo podle mě takový zakončení tohle rozhovoru v takovým typickým brazilským duchu, bych řekl. Myslím si, že, že, je to hodně, hodně jako... Cítil jsem ten brazilský duch tady v tom, ne? Jako myslím si, že to máte tak trošku jako brazilci. No, <laughs> možná. Veselý <a> radost. Ne? <laughs> uh, Markus Tartaruga byl naším dnešním hostem. Učitel Capoeira a spoluzakladatel Aše Kapoeira školy. Mimochodem, kdybyste se chtěli podívat na Aše Capoeira, tak se to píše Axe Kapoeira. Myslím, že to tady někde možná. Jo, hlav. je, určitě, jo. Tam je Aše Kapoeira. Můžete se podívat, protože uh, myslím si, že vyzkoušet si a zažít trénink Kapoeira je naprosto neskutečná záležitost a zážitek, takže vás, uh, jestli můžu s dovolením tady pana Markuse, zvu vás na trénink, a přijďte se podívat. No, určitě, do... to je jako, jsem rád, jako všichni mají rád, jako bez probléma přijít. A zkus, to je něco, budeš, jako třeba budeš, jo, hodně milý, nebo mm, nemili by, ale. Je to zkušenost. Co to bude, jo, to je, je to zkušenost, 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 A co budeš ztratit? Přesně tak, nestratíš absolutně nic. Nic. Marku, si děkuju, že jsi byl hostem dneska. Ježiši Maria, díky já pro snaží pokopy můj češtinu. Jo, jo, sama, já myslím, že to bylo všechno velmi dobře rozumět, že je to pořád. Jo, to je, myslím, že to budeš potřebovat o titulky, ne? myslím, že ty titulky vynecháme, nebudeme si s tím hrát. <laughs> nebudeme si s tím hrát, já myslím, že všichni pochopí, co si co jsi říkal, takže díky, díky moc. Přátelé, děkuji, že jste se podívali a poslouchali jste podcast a tento díl do konce. Doufám, že se vám rozhovor s Markusem líbil, že vás bavil stejně jako bavil mě. Pokud si chcete poslechnout nějaký další rozhovory, tak určitě se podívejte na YouTube a na všechny audio podcastové platformy jako Spotify, Apple podcast, kde jsou i ostatní díly. Tohle je už 70. podle toho, kdy budu zveřejňovat ten díl, druhý třetí díl, takže máme přes 70 dílů spousta zajímavých lidí, spousta zajímavých příběhů, spousta zajímavé inspirace o sportovní dlouhověkosti, takže jestli nás ještě neodebíráte, tak vás zvu, abyste začali podcast odebírat a sledovali nás na sociální sítě, kde jsme též na Instagramu a Facebooku. Děkuji ještě jednou, že jste se dívali do konce, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj!